Tak jsme v Nové Myčíně a dneska se jdeme podívat na Legio vlak. Takový kratičký dokument, který je mluvený, pojednává o tom, kdo to vlastně legionáři byli, jak se tam dostali, jdeme po celé soupravě, tam vám budu vykládat, co se týče těch vozů, jak vznikali, k čemu sloužili, jak legionáři spali nebo čím bojovali, a vždycky, když domluvím v tom voze, můžete se mě ptát, na co chcete, já vám na co chci odpovím, a to se bude odvíjet časté prohlídky. Většinou to zvládáme za nějakou tu hodinku a čtvrt, včetně toho dokumentu. Způsobení československých legionářů v Rusku je spojeno s těchto legend a polopravd. Není divu. Nacistický a komunistický režim se postaral o to, aby se mnohé historické skutečnosti ztratily pod nánosem času. 100 000 Čechů a Slováků. Velká část z nich žila na Ukrajině ve Volyňské oblasti. Někteří. Z transportních vozů neboli dobyčáků, ve kterých se v mírových dobách převáželo buď to 40 lidí, anebo 8 koní. No ale legionáři v takovýchto vozech museli bydlet, proto přibyly pryčny, které byly na obou stranách, a na takovýchto pryčnách většinou spalo kolem 4 až 6 legionářů najednou, tudíž takovýto vůz obývalo kolem 20 mužů a žilo zde déle než 2 roky. To už se objevaly různé národní motivy, obrozenecké, výjevy z mýtů, legend, historie, anebo třeba výjevy z domova. No a možná jste si povšimli, že zvenku na vozech jsou napsány různé názvy měst a obcí, a je to z toho důvodu, že každý legionář, který pobýval v takovéto teplušce, tak si napsal svou domovskou obec právě zvenku na vagon, a když potom zastavili dva ešelony, tedy vlakové soupravy vedle sebe, legionáři vyběhli ven a mohli podle těchto nápisů potkat své příbuzné, známé nebo třeba sousedy. No a co se týká tedy vnitřního vybavení teplušek, tak každá byla uprostřed vybavena kamny, ale jelikož v ruských zimách dosahují teploty pod minus 40 stupňů pod nulou, tak z různých zápisů a vzpomínek legionářů víme, že ať se všech těch 20 těsnilo kolem dobyla rozžavených kamen, palilo je to na tváře a na ruce, tak stále měli na zádech jinovatko a rampouchy, případně přimrzali ke stěnám, když u nich spali. Proto si své pomocí různě ty teplušky vylepšovali, pobíjeli venkovní stranu další vrstvou prken, zdvojovali podlahu, no a vzniklé mezery vyplňovali vším, co jim přišlo pod ruku, aby si je zateplili. No a rychle zde vznikal jednoduchý nábytek, stoly, židle, police, a každý legionář si do armády přinesl své koníčky. Takže když uměl něco hrát, rychle si pořídil nějaký hudební nástroj. Když doma choval holuby, nemohl to vydržet, postavil si holubník na střeše teplušky. A nebo když chtěli chovat králíky nebo třeba slepice, ti se potom umisťovali na podvozky vozů v klecích a byli velice vítaným přilepšením té jednotvárné vojenské stravě. No a co se týká celé této naší soupravy, jak zde máme, tak takto, jak jsou řazeny vozy dnes, tak historicky nikdy řazeny nebyly. Ty určení těch vlakových souprav byly různé. Ať už třeba ty teplušky, ty byly řazeny po většinu 40-50 vozech za sebou. Poštovní vozy, lazaretní nebo třeba obrněné, ty operovaly v samostatných soupravách, ale takto je máme řazeny za sebou, aby jsme si prošli velkou škálu těchto vozů, a o tom řazení si budeme vykládat přímo, až ní budeme. Ono konec konců, kdybychom tady měli 40 stejných teplušek, asi by to nikoho nebavilo. No a poslední věc, dokud jsme ještě zde, tak se zmíním o té vlajce, co visí tam za mnou. Ona sice nápadně připomíná vlajku polskou, ale jsou to vlastně barvy Českého království, které se používaly už do středověku. No a když na začátku té první světové války se chtěli legionáři odlišovat od bojujících armád, tak vymýšleli naše státní znaky dopředu. Nejčastěji se objevovala právě ta barva v barvě bílé, vlajka v barvě bílé a červené, zapomněl jsem, to stříněte. Ale objevovaly se návrhy různé, třeba černé vlajky s rudým kalichem po vzoru husitů, nebo třeba nad vámi, tam visí návrh Milana Rastislava Štepánika, jak by mohla naše československá vlajka vypadat. Později tuto vlajku využívala Československá národní rada, takže ji určitě uvidíte na těch historických tablech, co tady máme. Mimochodem, dneska jsem prováděl jednou třídu a ptali se, proč je tam ta žlutá slepice, tak je to ležaté ČS, kdybyste to náhodou na to nepřišli. Tak, teď si myslím, že jsem tenhle vagon vyčerpal. Zajímá vás tady něco, než se posuneme dál? Co to máte v tom kastrolu? Kafe. Když jste průvodce, tak potřebujete aspoň tři takové hrníčky. Ale na co jsou ty pistole? Na co jsou ty pistole? Jsou pušky na bojování. Ty jsou hezké. Že jo? To jsem chtěl taky. Až budeš větší, tak si možná koupíš. Já už jich mám oba 20. Můj děda má dvě. Tak, pokud tady není ještě žádný dotaz, tak se posuneme do dalšího vozu.
taky dvě zbraně. Mám vzduchovku. Ale kde to spod od vlaku? Jo. Gramofon, ne. Všechny jsou přes 100 let staré, nejstarší máme z roku 1896, když já si myslím, že ten ještě starší, ale můžeme to zesílí datovat, ale nebyli, nejsou z Ruska. Z té doby jsou, válku si prošli, ale na druhé straně, my jsme totiž původně, když jsme začali s tímhle projektem, chtěli využít původní ruské vozy, tam byl problém s rozchodem kolejí, který je o 7,5 cm širší, což by jako nebyl úplně problém, ono se to dá suknout. Ale narazili jsme na byrokratický problém, že bychom neudělali homologaci na České dráhy. Takže jsme využili vozy z té doby, máme tady rakousko-uherské, německé, maďarské. Vesměs se neliší, krom toho rozchodu a nápisu na těch olejových maznících, které často už máme vyměněné za modernější, tak se nelišily. Bylo stejné zavěšení kol, stejný brzdový systém. No a potom ty nástavby, tak jsou z velké části už rekonstruované. Často se nám zachovaly hlavní trámy, věnce dveří, kovové části, ale už jsme většinou museli rekonstruovat a právě do podoby těch ruských. Zase na druhou stranu, oni se taky skoro nelišili. Tam kromě toho, že jsou asi o 20 cm uší ty vagony, tak zase jenom nápisy. Jo, ale válku si prošli, v některých vagonech uvidíte třeba průstřely v těch kovových částech a podobně. Tak, asi jsme všichni. Tak, tady jistě vidíte markantní rozdíl oproti teplušce, je to proto, že se nacházíme v salonním voze, který je vybudovaný z vozu první třídy. Takovéto vozy přednostně dostávali vysocí důstojníci, kteří ve svých povinnostech neměli jen velet, ale hlavně museli reprezentovat. Samozřejmě, když si chtěl ten důstojník stoupnout svých vojáků, tak pobýval s nimi v teplušce a tento vůz používal pouze k té reprezentaci. Ono totiž v československých legiích všeobecně byla demokracie na tak vysoké úrovni, jakou prakticky neznáme v armádách dodnes. Všichni legionáři bez rozdílu hodností tak si tykali. Říkali si bratře, kdo mi tam bliká s tím vypínačem? Vás maminka neučila neblikat? V které straně to bylo? Tam ušli. Budu mátit po rukách asi. Říkali si bratře a zdravili se sokolským nazdar. V praxi tedy ten nejšpinavější voják od koní mohl přijít za generálem a řekl mu nazdar bratře generále a bylo se s ním tímto způsobem dál. Takováž rodinná atmosféra tam byla zapříčiněna hlavně díky tomu, že do té nenáviděné rakousko-uherské armády musel narukovat každý, ať mu bylo 17 nebo 42. No ale do legií si dal každý přihlášku dobrovolně a dokonce si mohl vybrat, jestli chce být u bojujících částí nebo u týlových, třeba u kuchyně, u kovárny a podobně. No a co se týká tohoto vozu, tak v popím, který jsme procházeli, tam měl důstojník svůj soukromý pokoj, pracovnu, někdy tedy i ložnici. Zde byla přijímací část, takový salon, kde přijímal různé delegace. Většinou to byly delegace řad důstojníků ruské, japonské nebo americké armády. No a pokud měl ten důstojník svého pobočníka, ten obýval místo zvedlejší, pokud žádného neměl, tak zde byla jakási čekárna právě pro ty delegace. No ať vidíte, že tento vůz je opravdu luxusně vybaven, na druhou stranu, když se rozhlédnete, žádná kamna zde neuvidíte. A je to z toho důvodu, že takovýto vůz byl často řazen i hned za lokomotivou a byl vybaven průběžným topením, takže to bylo jakési podlahové parní topení a i vlastně osvětlení, které elektrické, což si pán vyzkoušel, tak to je původní. Tyto vozy byly vybaveny jednak tedy bateriemi, jednak dynamem. No a případně, že souprava byla dlouho odstavena a akumulátory byly vybity, tak ještě zde často bývaly nádržná svítí plyn a mohlo se svítit takto kombinovaným způsobem. Tak, máte ze někdo nějaký dotaz? Povídej. Co je tady tohle? To je samovar, to je v Rusku a okolních státech naprosto, naprosto všude přítomná věc. V tom se vaří voda na čaj. Nebo respektive v tom hrnci se vaří voda na čaj a nahoře tak se dá konvice a tam je čajový koncentrát a uvaříš ten čajový koncentrát, ten se naliješ do hrníčku a zaliješ to ještě tou horkou vodou. Na nějakém letišti v Rusku, se nepamatuju kterém, tak jsme viděli asi 2metrový. Jsou tam furt. Tak, můžeme se posunout dál. Natáčením vracíte vzpomínky. Už tady v únoru natáčeli v minus 17 jeden film a peklo. Tak tady, jak naznačují mapy a psací stroje, tak se nacházíme ve voze štábním. Zde se jednak vydávali rozkazy, přijímali pomocí polních telefonů nebo třeba telegrafu, ale hlavně to byla jedna velká pojízdná kancelář.
Každý voják, který ku příkladu přišel k nové jednotce, se zde musel zapsat, dostal tady papíry na výdej oblečení, výdej munice, prakticky všechno, co bylo spojeno s byrokracií, se dalo v takovýchto pojízdných kancelářích. No a dokud jsme v takovéto vojenské kanceláři, tak si můžeme říct něco čísel. Legionářů dohromady počítáme na 136 tisíc, z toho nejvíce jich bylo právě v legii v Rusku, to bylo na 70 tisíc mužů. No ale potom byli v dalších státech, 20 tisíc legionářů v Itálii, 10 tisíc legionářů ve Francii, nebo několik dalších desítek tisíc československých dobrovolníků nastoupilo do armád třeba Spojených států, Velké Británie nebo třeba Srbska. No ale z nich se nikdy nepodařilo udělat ucelenou československou jednotku a byli rozeseti po těch ostatních. No a kdo jste byli na dokumentu, tak jste slyšeli, že legionáři z Ruska se vraceli mnohdy až v roce 1920. To jejich kolegové z Itálie a Francie měli větší štěstí, ti už se vraceli po vzniku naší republiky, no ale nešli okamžitě domů, ale šli bojovat na Těšínsko proti Polákům nebo na Slovensko proti Maďarům do boju o naše nově vzniklé hranice. No a dokud jsme ještě zde, tak tu máme ty dvě figuriny s uniformami. Po vaší pravé straně tak máme uniformu československého důstojníka legií na Rusy, a to ještě za časů té české družiny. Pro vás, co jste nebyli na dokumentu, česká družina byla prvotní jednotka, která vznikla v celku carské armády a snažili se, aby tam byli sami Češi, Slováci, případně volinští Češi. No a to, že si je z carské armády, naznačuje, že má tu carskou orlici na přilbě a nárameníky podle ruského vzoru. No ale poté, co se československé legie osamostatnili, legionáři sejmuli všechny ty ruské vojenské distinkce, začali se označovat právě tou bílo-červenou stuhou na čepicích a jejich hodnosti se přesunuli na rukávový štítek na levou ruku. Tam. Co? A na druhé straně... Pardon, já jsem se nějak asi... A na druhé straně tak máme zimní součástky výstroje, ty se stávají hlavně z kožešin. Na hlavě je typická ruská papacha a kolem krku je bašlik. To je taková zajímavost. Bašlik je kombinovaná kapuce se šálou, dá se vázat různými způsoby, ať už jako kapuce nebo jako šála, dokonce v létě jako jakási moskytiéra, a je vyroben z velbloudí srsti. Pokud jste cítili někdy v zoo nebo cirkuse, jak smrdí mokrý velbloud, tak když jste smokli, tak se byli cítit úplně stejně. Na druhou stranu to zahřálo v každém počasí, takže jako bez nich by to asi nešlo. No a co se týká uniform, tak ty si potom ještě více probereme v krejčovském vagónu o pár vozů dál. Takže zeptám se, máte. Zase na druhou stranu mám tady jednoho kolegu, skválně vám neprozradím, který z nich to je, ale ten dělá prohlídky asi na 2,5 hodiny, protože je strašně ukecený. Myslím, že to vybaví jeho, než ale jemu se to blbě vysvětluje. Ano? To je polníčky. To nebude kuchyň. To se vaří. Tak. Jak jste si určitě všimli, tak tenhle vůz je o kousek kratší než ten předchozí a je to kvůli tomu, že se nacházíme v takzvané letučce. Tyto letučky byly řazeny po dvou, po třech úseků rychlé lokomotivy, krátké byly, aby byly mobilnější a pendlovaly se zraněnými vojáky mezi frontou a nemocnicemi. Byly to prakticky sanitky na kolejích a ten název letučka tak je odvozeno toho, že lítala tam a zpátky. Takovýchto různých slov, těpluška, letučka, lávočka, s nimi se tady setkáte ve velké míře. A je to kvůli tomu, že mezi Čechoslováky v Rusku se vyvinul vlastní slang, říkali mu sibirština, a byly tam slova, které byste často nenašli v jakémkoliv slovníku těch cizích států, z kterých vypadají, že vychází. Například jsou tam pojmy jako třeba dobot. To může znít povědomně, ale dobot mohl být třeba rozkaz, který se jim nelíbil, počasí, když pršelo, to bylo taky počasí, dobot a podobně. No a tady s tímto slangem měli občas i legionáři problém poté, co se navrátili domů. Určitě pokud sledujete nějaké černobílé filmy, tak znáte Zdeňka Štěpánka, našeho herce. No tak to byl taky legionář a ten už měl domluveno, že jak se navrátí domů, tak nastoupí do divadla, ale tě okamžitě poslali na dovolenou, ať se první naučí zpátky česky a potom se může hrát. Takže asi takto, ale to jsem trošku odbočil. Co se týká zdravotnictví, které legionáři budovali na Rusy, tak bylo opravdu na vysoké úrovni. Dokonce, když přijela delegace z Mladého Československa se podívat, co tam všechno mají, museli uznat, že tam míra toho zdravotnictví ještě o kategorii výš, než mají sami doma. Legionáři totiž zakládali v zápolí různé nemocnice. Největší byla v Čeliabinské oblasti, ta čítala přes 800 lůžek, no a na tu dobu vlastnila i rentgen, což byl vynález, o kterém si většina států zatím mohla jenom zdát. Zakládali různé specializované oddělení, ať už třeba zubařské ambulance, bakteriologické oddělení, venerologické oddělení, anebo třeba ústavy pro duševně choré. Mimochodem taková perlička, tady v té vitrince vpravo, tam jsou dvě fotografie,
to je zubař u věrného praporu doktor Klega, který měl za první republiky potom ordinaci ve Vítkovicích v Ostravě. A co je zajímavé, tak úderný prapor měl označení červeného trojúhelníku s lepkou se skříženými hráty, takže zlatkým zubařem byste asi opravdu nechtěli. To mi tak napadlo. No ale bych se začal se vracel zpátky, tak co se týká personálu takovýchto letuček, nemocničních vlaků nebo třeba nemocnic, no tak zde se legionáři setkávali se ženským personálem a většinou to byly sestry Červeného kříže, ať už japonského nebo amerického, anebo třeba ruské milosrdné sestry. Tak, máte zde někdo nějaký dotaz? Mně teď napadlo, že jsem se vás na začátku nezeptal, jestli vám nebývám dlouho v ordinacích, protože nám se často stává, že tady někdo odpadne. Ale tak přežili jste, tak půjdeme se přesunout. Ano? Tak říkajme. Dobrý kuchyň na to. Zajímavé vozítko, že? V pohodě. Správně. Takže tohle to bude český vagón. Jaký? Český. No tak, jelikož to byli všichni Čechoslováci, tak jako pak se moc neptal, který z nich je český. Aha. Toto? To je vrtačka. Tak, jsme všichni? Já mám ztráty povolené, nevím jak vy, tak jako kdyby nám někdo chyběl, tak se hlašte. Máte všichni svého souseda? Já teda ne, on bydlí daleko, ale asi jsme všichni. Dobrá, takže jelikož legionáři trávili kolem železnic velké množství svého času. Dobře, tak mám. Velké množství svého času bylo logické, že potřebovali různé věci opravovat či vyrábět. Proto vznikaly technické roty, které byly vybavovány takovýmito dílenskými vozy. Teď se nacházíme v dílenském voze Kovárenském, ten byl samozřejmě na snadě. Legionáři vlastnili na 11 000 koní a bylo třeba se starat o podkovy a kopyta. Ale ty určení těch technických souprav byly různé. Krejčovské, ševcovské, elektrotechnické. Na co si vzpomenete, že by legionáři potřebovali opravit, na to si zařídili pojízdnou dílnu. Naštěstí nebyli jenom odkázáni na ty technické soupravy, ale při dobitých územích padlo Čechoslovákům do rukou velké množství průmyslového zařízení. Ať už to byly továrny nebo třeba doly na uhlí, ty potom brali pod svou správu. No a díky tomu, že měli zkušenosti s průmyslem z domova, tak i díky tomu, že měli celkem slušný organizační talent, dokázali zvýšit ruskou produkci mnohdy až o 200%. No a se zbylým nadbytkem potom dokázali obchodovat. A z vydělaných peněz potom mohli financovat, ať už lepší nářadí, materiál, zakoupili si nové uniformy a zbraně v Japonsku. Málo se ví, že československé legie byly přezbrojeny na japonské pušky Arisaka, ale mohli financovat transporty z Vladivostoku domů do Československa. No a bylo to na 350 různých podniků, kde byste nenašli jenom těžký průmysl, různé doly na uhlí, na měď, ale našli byste tam třeba cukrovary, lihovary, brusírny kamene, koželužné dílny. No a podle naší tradice i 30 pivovarů, z toho byl dokonce jeden pojízdný ve dvou vagonech ve vlaku, ale ten tady ještě bohužel nemáme, tak snad příští sezónu uvidíme. No a dokud jsme ještě tady, tak když se podíváte na strop, opravdu tady jdou vidět průstřely, třeba končí tady to světlo, další je ve dveřích a podobně. A můžete se na to vzpomenout, až budeme na konci soupravy v obrněném voze, že kov opravdu není neprůstřelný a o tom si tady ještě budeme vykládat. Tak, má zde někdo nějaký dotaz? Zajímá teda z Československa přijela ta delegace. No. Proč oni to nemohli otočit a museli až na ten Vladivostok? To je dobrý dotaz. Řekneme si to vedle u mapy. Myslím, že to. Tam je krásná mapa, bude to jednodušší. Co je ten zelený tam bydlíme. Tam se nikdo nechce podívat, protože je zavřený. Nebudeš vykládat se mnou, no, nevadí. To je ta mapa. To je mapa, prosím. To je obří. To je že jo? To je velká. Ne, já jsem ani větší. A vy se smějete, ale my jsme loni, někdy v prosinci, já teď už si nepamatuju, které to bylo město, myslím, že začínalo na Plz, tak se mě jeden student zeptal, kam vedou ty čáry, jako směrem tady. Ta mapa pokračovala. Jako, pane, kam by to jinak vypadlo? Kam by to jinak vypadlo? Já ti pak měli půjčím globus Nového Jičína a půjčám se na to spolu.
Pardon. No jako nejsme daleko, že jo, Terry Pratchett ve svých knížkách tak má teorii země plochy, kdy země je placatá a stojí na hřbetech 4 slonů, které plavou vesmírem na hřbetě Velké želvy a Tuin, že jo, takže jako nevadí. A lidi u okraje padají přes okraj, myslím, že to je v okolí Brna někde, no. Tak. No, neexistuje. Já si taky myslím, že je to mýtus. Dejme to. Vraťme se zpátky k prolice. Tak, teď jste poznali určitě, že se nacházíme u Československé polní pošty. Takové to poštovní vozy, tak těm se říkalo poštovní ambulance, z jedné strany byly vybaveny úřední místností a z druhé strany obytným zařízením, aby ty legionáři mohli spát a zrovna i pracovat. Vlastně takový home office dotažených do tmavosti. No a takovéto poštovní ambulance vyrážely co druhý den po transsibirské magistrále a zastavily pouze na nádraží na dobu nezbytně nutnou. Často jenom na to, aby nabrali pytle s poštou, za jízdy třídili podle nádraží a na další zastávce jim vydali vojákovi zodpovědnému za roznos zásilek a zase jeli dál. Možná díky tomu dokázala takováto poštovní ambulance urazit 5000 km části transsibirské magistrály za pouhých 14 dní. Dokonce rekord byl 10. V dnešní moderní době se to dá zvládnout za 7 dní, takže to byl opravdu úspěch. A českoslovenští pošťáci dodnes drží rekord, dokázali aktivně rozvážet poštu na 11 tisících kilometrech. No aby těch rekordů nebylo málo, tak Československá polní pošta za pouhé 2 roky svého působení rozvezla necelých 13,5 milionů zásilek a oproti naší české poště ztratila jenom 2, takže to byl opravdu úspěch. No a to si samozřejmě všimli sponecké armády, civilní obyvatelstvo a vůbec si nedalo práci s tím zdokonalovat nějak svoje pošty a používali právě tu naši československou, no ale na rozdíl od legionářů už to bylo samozřejmě za peníze. No a nevozili se jenom dopisy a balíčky, ale legionáři si v Rusku tiskli vlastní deník, noviny, časopisy, dokonce kreslené humoristické plátky. No a některé nebyly jenom v češtině a slovenštině, ale i třeba v němčině a maďarštině pro československé menšiny, které v těch legích sloužily. No a pak tady máme teda tu krásnou mapu československé anabáze v Rusku. Já se teď zapřemýšlím nad tou otázkou. Když jsem to dobře pochopil, tak to už po roku 1918 tam za nima přijali. Je to tak v roce 1919. Dobrá, já to úplně jednoduše nějak proberu, teď počkejte, já se to nějak složím v hlavě. Jo, vezmeme to úplně od začátku. Vezmeme to úplně, já to zase nechci úplně zdržovat, protože abych se tady rozkecal. Ale původní plat, tak to, já už vím. V 18. roce, jelikož jo, no, v 17. Rusko, tak s Německem, teď mi vypadlo úplně to slovo, jak se řekne, uzavřelo Brest-Litevský mír, což znamenalo ustoupení území Ukrajiny Německu a Ukrajinu obsadila asi milionová dobře vyzbrojená německá armáda. Tudíž se legionáři nemohli dostat přes evropskou část zpátky do vlasti. No, takže byly nápady. Buď to, že se dostanou nahoru a přes přístavy Archangelsk a Murmansk, tak se přeplaví do Francie, no a pomůžou tam, že o západní frontě. No, povedlo se to asi 3000 legionářů v rámci dvou husákových transportů. Prosím vás, ten důstojník husák to byl jiný než ten, jo. Zase bavíme se potom o Ludvíku Svobodovi, který byl už v té době důstojník legií a Klement Gottwald nebyl, ten byl v rakousko-uherské armádě, ale tohle byl jiný husák. No a těm se to podařilo tedy, ale zase se to nelíbilo bolševikům, takže tuhle cestu utnuli. Tudíž legionáři počítali s tím, že se dostanou směrem na východ. S těma i počítali trošku bolševici, protože si řekli, že ta v té době bylo asi 40 tisíc legionářů, že by nebylo špatné, aby je začlenili do rudé armády nově vznikající. Což se samozřejmě legionářům vůbec nelíbilo, k bolševikům šlo něco mezi 300 až 600 legionářů v čele s Jaroslavem Haškem. To číslo nevíme úplně jistě, protože bolševici nabízeli celkem slušné peníze za vstup do rudé armády, ale hromada legionářů to vyřešila finštronsky, že přišli, podepsali přihlášku, vzali první žolt a vrátili se zpátky do legí. Jo, kvůli tomu nám tam hapruje 300 legionářů, nevíme to úplně dopodrobna. No a počítali tedy s tím, když tedy se nepřidají do rudé armády, tak Trockij vydal rozkaz, ať se zaútočí na všechny legionářské ešelony. Samozřejmě víme, jak to dopadlo, legionáři se obránili, no a už v listopadu 1918 se dostali do Vladivostoku první jednotky.
No, ale v tu chvíli přichází na řadu spojenci, protože si uvědomují, že když Čechoslováci dokázali ovládnout prakticky tepnu Ruska transsibirskou magistrálu, no tak by mohli udržet, než se po první světové válce znovu sformují nové armády spojenců a vylodí se právě v Rusku a potlačí bolševickou revoluci. Nápad dobrý. Bohužel třeba americký daňový poplatník a nepošle syny znovu bojovat hned po první velké válce, takže legionáři tam rok čekali a hlídali tu transsibirskou magistrálu, než potom si uvědomili, že nikdo se tam nevylodí a vlastním pořádkem se vydali z Vladivostoku domů. Od roku 1919 se přeplavují první invalidé a starší 42 let a později už i bojové pluky. Tak, jak jsem tedy to rychle shrnul, vy, co jste byli na dokumentu, tak se omlouvám, doufám, že jako jsem vás úplně nezdržel. Tak ještě se vrátím právě tady do těch zpátky dějin, do toho března 1918, protože stěžejní je právě železniční uzel Bachmač. To je to místo, kde se legionáři naloďovali právě na takovéto vlakové soupravy, kde začíná právě zrovna tady tato výstava. Legionáři dohromady těch vlakových souprav měli 259, dohromady 11300 vagónů. Z tohoto obrovského počtu tak 9,5 tisíce byly jenom ty teplušky pro mužstvo a těch zbylých pár tisíc do ostatního určení. Poté tedy vykonávají tu strážní službu na transsibirské magistrále, ale ty vlaky fungují jako pojízdná kasárna. Ne, že by tam celou dobu pendlovali tam a zpátky, to dělali třeba právě ty poštovní ambulance nebo třeba divizní pekárny, ale tady ty kasárenské vlaky tak stojí na jednom místě, 2-3 měsíce mají vykopané latriny, sundané polní kuchyně a do boje vyráží pouze obrněné vlaky. Ta jedna jednotka měla úsek třeba 200 km, který bránila a zase, když se jí více naschromážilo na jednom místě, roztáhly se dál, případně poté se už stahují a blíží se víc Vladivostoku a zkracují ty vagóny. Ten přístav Vladivostok to byla taková pomyslná brána domů každého legionáře v Rusku. Odtud vyrážely lodní transporty, když pomíneme ty tři Husákovy, tak jich bylo 42. A ty se plavily buď to dolů kolem Japonských ostrovů, nejčastěji do přístavu Terst a potom železnicí domů, anebo kolem celého světa. Buď pacifickou dráhu přes Spojené státy, přes Kanadu, nebo panamským průplavem a zase další lodí domů. Takto se z Vladivostoku do Československa dostalo na 70 000 osob. Záměrně říkám osob, to bylo asi těch 65 tisíc legionářů, no ale plavili se s nimi například manželky. Asi 3 tisíce legionářů se v Rusku oženilo a mohlo se vzít i s menšími rodinami domů. Děti. Legionáři zachránili v Rusku na 300 dětí 14 různých národností. Dokud si představit, jak to asi muselo vypadat. Proto pro ně dokonce založili školu ve Vladivostoku, kde se snažili naučit číst, psát česky, slovensky, aby je potom doma mohli začlenit do československých škol. Udělám takovou menší reklamu a možná ji tady ani neprodáváme, možná už je vyprodaná, ale vydali jsme loni deník Václava Valenty, to je autentický deník člověka, který dostal za úkol vybudovat právě tu školu legionáře a je to neskutečné cimrmanovské čtení, jak tam má ty děti 8-10 let, všechny umí jenom kouřit a nadávat, on se z ní snaží udělat normální děti, opravdu doporučuji, perfektní knížka. A možná už je vyprodaná, takže to není ani reklama. Manželky, děti, no a legionáři při té cestě na magistrále tak si nazbírali do těch vagonů velké množství zvířecích mazlíčků. Samozřejmě z logiky věci měli zakázané si vzít domů, ale Čechoslováci stejně propašovali domů několik cvičených medvědů. Ty potom darovali na přehlídce v Praze prezidentu Masarykovi, ten pro ně řídil medvědárium v Jelením příkopě, takže to jakýmsi způsobem zlegalizovali. A jelikož medvěd je dlouhověký, tak máme zmínka až do roku 1943, že tam ti medvědi žili. No a poslední transport, který vyrazil z Vladivostoku, byla to americká loď Heffron, dorazil na evropské území právě do toho přístavu Terst 11.11.1920, což je na den přesně 2 roky po konci první světové války a Zimmermann by plesal, je to dobře zapamatovatelné datum. Tak, máte k tomu nějaký dotaz, nebo už jsem vás úplně uvládil? 259 vlaků, to je hodně. Jak je získávali? Jakože nakupovali nebo boji zabavovali? Správný dotaz, je to na několik různých verzí. Něco bylo ještě pozůstatek po té, co se odloupli od té carské armády. Část z nich byla rekvírovaná, nebo právě byla kořist. A potom taky v Rusku bylo vagónů víc, než by odvezli všechny lokomotivy světa. Na každém nádraží tak tam bylo odstavených na těch vedlejších kolejích několik desítek vagónů. Když je potřebovali, tak se je prostě vzali. Ono,
při té revoluci a občanské válce většinou nikomu nechyběly. Horší to bylo s lokomotivama. Ty měli své vlastní výtopny a depa a často to fungovalo tak, že jeden den přišli Čechoslováci, půjčili si lokomotivu a druhý den přišli bolševici a půjčili si lokomotivu. Jo? Na ty železničáře moc jako nikdo nechtěl šahat, protože všichni věděli, že potřebují, ale železničáři v Rusku měli velice rádi Čechoslováky, legionáře, protože oni tam zavedli celkem slušný systém hlášení právě těch nájezdů vlaků. Transsibirská magistrála byla jednokolejná, takže telegrafem se hlásilo, zavedli se tam nové ukazatele, takže oni celkem je měli rádi pro ten pořádek. A co je zajímavostí, já jsem to trošku nakousil, tak když už se blížili právě ty myšlny Vladivostoku na ten odjezd, tak byl rozkaz zkracovat co nejvíc ty soupravy, aby Vladivostok nebyl obrovské pohřebiště vagónů, protože všechny se tam nechávali. Ale opravdu z těch vzpomínek čteme, že jak už se blížilo na 100 km na Vladivostoku, všude byly prázdné vagóny, úplně všude. Tak, ještě nějaký dotaz? Tak, teď se nacházíme v dalším technickém vozatovoze Krejčovském, o šicích strojích se asi nemusíme bavit, proto se tady zaměříme spíše na uniformy. No a už jsme v tom štábu nakousli, že legionáři zprvu nosili ruské uniformy. Ty byly velice jednoduché ostříhu, říkalo se jim rubášky, byly zapínané pouze do půl těla, je to vlastně taková košile bez límečku. No ale poté, co legionáři vykonávali tu strážní službu na transsibirské magistrále, začali mít více volného času, chodili na vycházky do měst, samozřejmě se chtěli líbit a v rubášce se pytel na brambory z rukávy moc parádu neuděláte, proto chodili za krejčími, nechávali si ty uniformy různě přešívat, zužovat, zkracovat, přibývaly kapsy, různé ozdobné doplňky, šily se uniformy nové podle francouzských, amerických vzorů, dokonce podle tehdy moderních turistických sak, šily se rajtky, široké zdeské kaloty různých barev, podle ní jste poznali prakticky každého Čechoslováka v Rusku, každá jednotka si vymyslela vlastní svébytnou čepici, no a vygradovalo to až tak, že byste nepotkali v Rusku dva legionáře, kteří by vypadli stejně. Logicky se to nelíbilo velení, protože jenom ta představa, kdyby do nově vzniklého Československa, které tuší, jak ten legionář vypadá, by z vlaku a parníků začala vystupovat banda partizánů, každý by měl na sobě něco jiného, to by ztrácela smysl každá uniforma. No a hlavně spojeneští vojáci už nedokázali rozeznat vojáka od generála, protože ten voják byl často oblíkaný líp, zrovna ten Čeček, to je takový jako úplně ideální příklad. No a proto v roce 1919 zavedli čepici a okolo roku později celou uniformu, kterou můžete vidět za vámi úplně vlevo. Bohužel s těmi jednotícími čepicemi tak u legionářů neměli moc úspěch. Oni je zprvu nechtěli moc nosit, říkali, že v nich vypadají jako železničáři nebo nádražáci a dokonce jim začali hanlivě říkat výdumka. Že duma, ty rusky myslet, říkali, že někdo dumal, až vydumal, jinak to není možné, jak to vypadá. Jako ono vymyslel čtyřrohou čepici s kulatým okolkem, musel být opravdu kumšt. Na druhou stranu ta kompletní uniforma, kterou poté dostali, tak se jim velice líbila, byla moderního střihu. Šila se v Japonsku z japonských nebo amerických látek, což je paradoxní naši první československou uniformu. No a legionáři se v nich navraceli právě z Ruska domů, proto se jim říká navratová nebo vladivostocká uniforma. No a legionáři je potom doma nosili na různé parády, plesy. Velké množství se v nich ženilo a dokonce si většina přála a v nich byli pohřbeni, tak na ní byli opravdu hrdí. No a než přejdu dál, tak ještě jedna třída tady měla moc pěkný dotaz, proč má ty růžové výložky na límci. Je to vlastně barva malinová. Malinová byla barva pěchoty, potom byly další, že? Žlutá jezdectvo, modrá letectvo. No a když jsem u toho letectva, tak vám můžu říct takovou pěknou věc. Legionáři v Rusku měli taky malý letecký oddíl, který lítal na amerických strojích, které vyráběla firma Traktor. Takže Čechoslováci v Rusku lítali na traktorech. A co je zajímavé, tak dochoval se na světě jenom jediný exemplář a to byl je zrovna ten, který si legionáři přivezli domů a je v Praze v Technickém muzeu. Američani nám ho strašně závidí. A ještě když jsem u toho leteckého oddílu v Loučce tady, tak se narodil kapitán Robert Melch, který byl významný právě letec ruských legií, takže je to tady i místně. No a vedle teda té vladivostocké uniformy máme potom průřez československých uniform v průběhu staletí, bohužel místa moc není. Na druhé figurině tedy máme vojáka první republiky. Do armády první republiky nastoupilo velké množství legionářů po té, co se navrátilo domů. No ale pokud nechtěli pokračovat v armádě nebo nešli do civilu, tak měli přednostní právo nastoupit do státních služeb. Ať to bylo k četnictvu, policii, finanční stráži, drahám nebo třeba poště. Jednak už bylo jasné, že mají nějaký organizační talent, který bude třeba využít.
No a hlavně, když uvidíte policistu, který je osázen vyznamenáním a z bojů, tak asi bude mít větší úctu než policista, který zrovna vyjde z policejní školy. Na třetí figurině tak už se blížíme do druhé světové války. Tohle je uniforma Československé obrněné brigády v Anglii. Jak do Anglie, tak třeba do Sovětského svazu, tak se dostalo velké množství důstojníků, co byli bývalí legionáři, i samotný domácí odboj v protektorátu byl těmi bývalými legionáři protknut. Jestli vám říkají jména něco jako Mašín nebo Balaban, to byli právě bývalí legionáři. No a na poslední figurině už tu máme moderní uniformu armády České republiky a to je tu z toho důvodu, že armáda České republiky se snaží dodnes připomínat tradice legií třeba čestnými znaky, teda čestnými názvy a znaky jednotek. Blízko je tady třeba Lipník nad Bečvou, tam je jednotka, která se jmenuje Sibiřská podle druhého jízdního sibiřského pluku. Dokonce ve znaku mají dvě skřížené ruské šavle právě s československou jízdní čepicí. Přáslavice, tam je zase tanková jednotka, která se jmenuje Hanácká, ta drží pluku drží tradici 6. pěšího pluku Hanáckého, zase ruských legií. Pak jsme měli jednu jednotku, ta už teď nám bohužel zanikla před 7 lety, ti měli zase červený štítek s lepkou se skříženými hnáty, drželi tu tradici úderných praporů a tak dále. Dokonce střední vojenská škola v Moravské Třebové, ta se jmenuje přímo Československé obce legionářské, takže ty tradice se takhle pěkně drží po 100 letech. No a co se týká tradice směšné čepice, tak to si myslím, že držíme stále, takže to asi není třeba komentovat. Wow. Tak, jsme zase všichni? Tak, co se týká typizace bojišť, tak na západní frontě se bojovalo hlavně v zákopech, v Itálii zase v horských oblastech a jakož Rusko bylo rozlehlé, tak tam se bojovalo hlavně o železniční uzly a města na nich, proto hlavní zbraní byly obrněné vlaky. No ale takový typický obrněný vlak, který byl z továrny kvůli tomuto účelu, tak měli Čechoslováci pouze jeden. Možná jste četli nebo slyšeli o našem slavném obrněném vlaku Orlík. On se teda původně nejmenoval Orlík, on se jmenoval Lenin, než jsme ho ukořistili bolševikům a přejmenovali. No ale takových obrněných vlaků bylo třeba. Proto pod rukama československých inženýrů začaly vznikat takovéto improvizované obrněné vozy, v jakém se teď právě nacházíme. Ta kovová slupka, kterou jste viděli zvenku, tak to je uhlový vůz. Klasický dopravní a sypký materiál, podobné vlastně jezdí dodnes. Ty bolševik. A jelikož ale v kovárně jsme viděli, že kov není neprůstřelný, přibyla výdřeva a mezery se vyplňovaly štěrkem, pískem a třeba betonem. Tak vznikla taková pevnost na kolejích. No a co se týká výzbroje, tak legionáři byli často odkázáni pouze na pušky osádek. Pokud ale už měli těžší zbraně, můžu vám tady představit legendu první a druhé světové války. A jsou to těžké kulomety systému Maxim. Váží 64,5 kg, hlaveně chlaze na 4 ml vody a kadence dosahuje 600 ran za minutu. Když si představíte, že v takovémto voze bylo tuce, tedy 12 takovýchto kulometů, tak ta palebná síla byla na tu dobu opravdu neskutečná. No a takovýto kulomet vynalezla z klonku 19. století americký konstruktér belgického původu Hiram Maxim. A pokud doma v obýváku nemáte takový kulomet, tak jeho patenty najdete doma určitě. Protože pan Maxim vynalezl třeba pastičku na myši, elektrickou kulmu na vlasy, anebo třeba splachovadlo na záchod, jenom teda upozorním takovéto řetízkové, ne to zvedací. No ale prodal ten patent na kulomety většině armádám světa, takže ty jeho kulomety v malé obměně si prakticky zabojovali proti sobě. Ať už na straně anglické pod názvem Vickers, ať už na straně německé pod označením MG08, anebo právě ruské pod označením jeho Maxim. No a co se týká dalších zbraní, tak tam za mnou je novinka první světové války. Je to nejlehčí kulomet té doby, francouzský Šoša. Francouzi kladli důraz na to, aby byl co nejlehčí, nejlevnější, bohužel se to zprvu ukázalo i na jeho kvalitách. Vyráběla ho totiž firma Gladiator, která, typnete si, co vyráběla firma Gladiator před válkou, než se přiorientovali na zbraně? Boty? Ne. Jízdní kola. No a vyráběli tento kulomet potom za války z velice tenkých kovů, které se ohýbaly, lámaly. No a jeho funkčnost asi nejlépe ilustruje vtip, který koloval mezi legionáři, že kdyby ho Francouzi začali radši dodávat bolševikům, tedy nepřátelům, možná by udělali aj líp a líby se proti ním bojovalo. No ale poté, co se vychytali všechny technické drobnosti, detaily a tak dále,
No tak byl to celkem úspěšný kulomet, ono taky kulomety té doby vážily kolem 50-60 kilo. V poli obsluhovalo kolem 8 mužů. No a tento vážil pouhých 9 kilo tuším, teď mi to vypadlo. No málo kilo, asi 9. A obsluhovali ho pouze 2. No a hlavně Francouzi dokázali vyrobit neskutečné množství, dokonce víc než kulometů toho světa dohromady a mohli je tedy dodávat i našim legionářům do Ruska. No a co se týká takovýchto obrněných vozů, tak ty nikdy nebyly spojeny s obytnými. Obrněné vlaky neboli broněvyky tak operovaly samostatně, většinou to byly 4 takovéto obrněné vozy uprostřed s lokomotivou, aby ji chránili. No a na začátku a na konci byl ještě předběhový vůz, což byl plošinový vůz, který byl zatížen stavebním materiálem, pražcemi, kolejnicemi, trámy a byl tam z několika důvodů. Když byla trať sabotovaná, byla rozebrána nebo třeba odstřelená, byl okamžitě přístupný materiál, kterým by se dala upravit, a nebo když byla trať podminována, tak ten vůz svou tíhou tu minu odpálil a legionář tak přišel jenom stavební materiál, než by přišel lidské životy. Tak, máte za někdo nějaký dotaz? To je dobře, já jsem tady minule strávil asi 3/4 hodiny. Tak půjdeme vedle od té prodejny, tam se můžete posadit a naposledy si něco řekneme. Teď se nacházíme v takzvané plukovní prodejně. Ten název plukovní prodejna sice evokuje, že byla jen pro důstojníky, ale byla pro celý pluk, tedy pro každého vojáka. A zde si legionáři za své našetřené peníze mohli zakoupit materiálu, který od armády nedostávali. Ať to byla třeba drobná galanterie, různé šití, knoflíky, něco drobného na zub, na přilepšení a podobně. No a prvotně tyto prodejny zařizovali sami legionáři skladníci. Ti se rozjeli do měst, nakupovali a pak tady prodávali svým bráškům, aby měli co do huby. No ale postupem času je začaly zásobovat další státy. Například ve Spojených státech byla křesťanská organizace mladých mužů IMCA, originál YMCA, která pořádala sbírky nedostatkového materiálu, který v Rusku nebyl, a potom buď to Čechoslováci, žijící několik generací ve Spojených státech, nebo třeba Američané, co nenarukovali do armády, tak vozili tento materiál do Ruska a zakladali další tyto prodejny. Legionáři ty prodejce měli velice rádi, říkali jim strýčkové z Ameriky, protože strýček z Ameriky přivezl třeba cigarety s velbloudem, žvíkačky, čokoládu, kakao, různé suvenýry, nože, hodinky, prezervativy, ponožky, na co si vzpomenete. No a nestarali se jenom o sortiment těch prodejen, ale starali se i o zábavu legionářů, aby na chvíli zapomněli na hrůzy té války. Takže zakladali různé posezení, kavárny, čajovny, knihovny. Pořádali zborový zpěv, sokolské secvičné, jazykové nebo podnikatelské kurzy, aby si něco naučili po cestě domů. Vozili první filmy, takže naši dědečkové, pradědečkové se dívali v Rusku na Charlieho Chaplina nebo různé westerny. No a nebo organizovali sportovní utkání mezi ostatními expedičními sbory. V té době jsme ještě uměli hrát fotbal, takže jsme porážili veškeré, co tam byly. Nebo třeba organizace IMCA je přímo vynálezce basketbalu. Jeho pravidla přivezli strýčkové z Ameriky do Ruska, tam se naučili legionáři hrát. No a přivezli si ho domů a tím zapůsobili obrovský rozmach košíkové právě v nově vzniklém Československu. A už 2 roky po válce jsme měli tady první ligu v košíkové. Takže basketbal k nám přišel z velké míry od tam, co byste asi nečekali, a to z promrzlé Sibiře. No a to bylo tedy k té původní prodejně vše. Naše moderní prodejna už teda nemá žvíkačky ani čokoládu, máme tady literaturu a suvenýry. Ale co nejdůležitější, co musím ještě u té prohlídky zmínit, tak je ten historický počítač, co tady máme. Máme na něm databázi legionářů, takže pokud víte nebo tušíte, že jste měli předka v legiích, my vám ho často jenom podle jména dokážeme vyhledat a řekneme vám o něm, kde sloužil, kde byl zajat, kdy si podal přihlášku do legií, u které jednotky sloužil, případně potom vám můžeme nahrát na flešku nebo poslat na e-mail kroniku jeho dané jednotky, tam se dočtete, jakých bojů se zúčastnil, jakou lodí se dostal domů, kolik si sebou přibalil medvědů a podobně. Samozřejmě, když si teď nespomenete, budete potřebovat doma zapátrat, nebo vám kolega u počítače nebude sympatický. My vám dáme letáček, naše databáze online na internetu, je zdarma, jmenuje se krevlegionáře.cz. Dá se tam vyhledávat třeba jenom podle města, zadáte si tam nový čin, vědou vám všichni legionáři, co se jí narodili, dá se tam vyhledat podle jenom roku narození a podobně.